Čau lidi, jsem Dre Forever a já vás vítám u mýho 17. dílu z mýho singleplayer let's playe. A v minulém díle jsme byli prozkoumávat tu netopevnost, která je takom přede mnou. Vy ji nevidíte. A ji taky nevidím. Je přím kecem, byla za mnou. A tam jsme dělali, to asi hodně prozkoumali. A dnešní díle budeme dělat tady nějak design toho netheru. Já jsem si takhle skočil do klasického světa a ten jsem si vzal tady ty sandstone, přišel jsem si pro písek a tady jsem se rozhodl, že to nebude z toho, to bude takhle. Nevím, jestli už někdo má, ale já jsem se právě díl, jak to je a mně se to teda bude líbit asi víc. Tak posuďte sami, co je hezčí, jestli tohle nebo Magma Cube. Čau kámo. Umřeš. Já mám ještě lepší tohle nebo tohle, mně se teda k tomu netheru víc líbí tohleto. Takže já to tam dám. Nějak jsem se to zatím nějak extra nerozvrhnul. Tady to mám od toho. Počkej, to udělám. Dva od toho. Ale gaz to je odleď. Jo, no, takže to bych měl ten podklad tady kolem toho, ten bude z toho netherbricku. Můžete vidět, že ono to i se bude celá ladí, ten netherbrick a tenhle ten sandstone, ježiš, co dělám. Ale tohle se mi nelíbí, takže to trochu vylepšíme. Doufám, že ten pigment za mnou nebude tak milý a neschodí mě. Bych mu pak taky něco, pak bych ho pak nějak schodil, tak už budu z inventáře. Tak. Jsem zase tyhle ty bloky, uděláme to takhle. Prosím tě, pigment nebo odejdeš, abych ty potřeboval stavět. Tak. Nějak podsaď. Pigmene, prosím tě odejdi, já tam potřebuji stavět a mlátit do tebe se mi vážně nechce. Šup, skákej. Ou, vrka střílí, a to je svině. Nestřílej. Šmejde. Umři. Tak. Pigmene, prosím tě, vypadni, děkuju. Tak. Teď ty. Ano, pigmene, strašně tě mám rád a strašně vypadni. Padej. Já vím, že tady budou ještě dveře, o nich vím. No já stej to. Tady zezadu... Prosím si vůbec vzali ty sandstone, ty creepera. Toho creepera. No to je jedno. Jsem si vrhodil ty bloky samozřejmě. Počkej, si to hodím do sebe a gásle ty vypadni. Něče by ti chtěl umřít, a to ty na 100% nechceš. Já to udělám ještě. Tak. By se mi tam vešla ta brána. Tak. Pokládej bloky. No šup. Ještě jedno, tak a jdeme ještě poslední řadu. Tak. A je to. No ještě mi neruply boty, to je divný. Tak tebe ještě hodíme ke sem. A sem, samozřejmě nemám žádný torče, nevím vůbec proč. Jak to bude vypadat, aby to bylo takhle.
teď si tady udělám crafting table, to budu mít tady zrovna takovýhle crafting. Udělám si dveře, teda pokud to možná mám, sudý. Jo, dobrý, mám to sudý. Problémo. Dobrý. Tak, střih. Tak já jsem tu, mám se za střih. A my jdeme pokračovat. Jo, tady už to jsem skončil. Tak, takhle. Tak. Teď jak to děláme s těma oknama? Mám to na... Že by to bylo takhle. Jo, dobrý, že takhle budou okna. Koupe stejně na druhé straně, ty pod sem, tebe ty nebudeš. A tady jen z toho udělám asi... Kde to asi celý zadělám, tady jen druhou stranu. A mně vystačí asi ty stonebriky. Nebo mi to vystačí úplně přesně, ne. Nevystačí. Sakra. A to, hele, já co udělám takovouhle, když už mám u sebe tadyhle ty bloky, tak proč je nevyužít? Tady je brána, že jo? Jo, takhle je brána. Takhle jsou ty bloky. Tak. To bychom měli. Já si udělám ještě tak jeden crafting table na druhou stranu. A... Ne, neportuj se. Čekaj. Tady truhla... Tam je truhla. Já si udělám ještě nějaký pár truhel. Tak. Uděláme ještě jednu. Moji čestu. A teď to trochu vypadá. Tak. Já si takovou normu se asi teleportovat do normálního světa. Tak. Teď si vezmu skla. Ne, ty jsou. Tady jsou. Já už moc mi toho teda nezbylo. Tak. Tohle si beru sebou, tohle si beru taky sebou, to taky. Udělám si ještě nějaký torčky, mám ty nějaký torčky? Nemám žádný torčky. Takže tady si vezmu tohle. Koul. Udělám si jich víc. Koule ke mně. Tak. Si vezmu jenom půl staku. Ještě vezmu teda ty stone bricky. Si takhle ještě tak přidělám, to není problém. Asi přidělám rovnou teď, takže jedna, tři, čtyři, tak, tak. Wow, to jsem udělal asi až nějak moc. Ne, tuhle chci otevřít, takže nějak... Tohle tady nechám. Jo. Tuhle si vezmu. A můžeme jít. Mám všechno. Samozřejmě nemám ty skla. Kvůli který jsem sem hlavně šel. To by doufám mělo stačit, nebo si tu vezmu ještě, tohle to se nestratí. A tu je tam nepůjdem, jdeme tam tudy. Tady si poudělám ještě nějakou cestu, tady do toho. Tak.
jdeme rychle zadělávat. Ať se nám tady nic nespawnem. Tak ještě tady jedno okno. Přemýšlím, dělám ještě jedno okno takhle sem. Ať to vypadá líp. Tak. No, teď mi došlo, že jsem si toho vzal asi málo. No, se to vystačí. Našel jsem skoro stack v čudu. Takže... Nebo vystačí mi to? Jo, vystačí, dobrý. Tak, ty torče. Já se torče osvítím víc než míň. Že se chci tady mít světlo. Nechci tě být pod mě. Tak, ty tady tu cestu vylepšíme. Oh, to jsem nechtěl vyhodit, pojď ke mně. Já si vezmu nějaký, i to třeba skopnu, tohle to tady nemusí být vůbec, tak asi tě vezmu. Sakra krumpář mi dochází. O, to je fakt skvělý. Takže bych si bral tedy, abych si už bral tu diamantovou výzbroj, jo. Jo. Takže, hurá zpátky do normálního světa. Já tady ty budu lítat jak pako. Tak jo, jdem tam. Tak, já se vezmu tenhle krumpáč a jdem. Já si rovnou vezmu ještě ty. Ty jsou tady, já to si vezmu. A jdem. Jestli s tím nechci nějak pitvat, vezmu si ten diamantový krumpáč a kašlu na to. Měl bych tam být snad v neohrožení. Gasti by do mě jako neměli nějak extra střílet. Doufám, že mě budou ignorovat. Jako já doteď ignoruju je. Jo, počkej, to bude ale takhle. Ty, to je hodně rychlej krumpáč. Tak zadělám tady tu spodní vrstvu, tak já zadělám. Ty se tam klidně hoř, ty mi nepřekážíš. Tak, pojď sem. Tak. Ale ty mi tady překážíš, takže tebe zničím. Tak. Tak právě kdybych měl kreativ, když to ničím, tyjo. Teď ty bloky se ničí hodně rychle. Tak. Tak jen se to ještě asi takhle trochu pozdálím, protože mi moc nelíbí. Tak. Ještě si to asi také trochu osvětlím zvenčí. Ať to nevypadá tak chudě. Co říkám, co bych to ještě tady bylo jedno, on dej ty skla, mám. Jak by to vypadalo takhle? Jo, já to udělám takhle, to vypadá líp. Akorát to nebudu dělat na té zadní straně, tam to dělat nebudu.
Mám těch skal ještě dost, já mám ještě stech, to je v pohodě. Ale tady to bude asi trochu problém, pokud mě někdo půjde. Doufám, že ne. Tak. Tak, dobrý. A ještě to tady zase rozsvítíme. Tak, tak. Tak, a... Tak, dobrý. Máme to. Tady to bude vypadat asi trošku jinak. Já se podívám, jestli se dají ty schody kraftit, nebo ne. Doufám, že jo. Jo, dobrý, dají se kraftit. Tak tím líp. Čekaj, to udělám takhle. To bude typovat sem. Tak, a tady ještě tak budou ty schody. Tak. Tohle bych měl. No, se dáme stejně nějaký bloky kolem toho. Takže, jak se to vypadá? Jak to vypadá? Myslím, že tohle bych dal spíš ty tyčky. Ty zkusím, jak se dají vycraftit. Doufám, že jo. Teď nevím, by se to mohlo dát dělat. Čo tak, takhle? Yes! Takže všeho bychom měli mít teda dostat, když se to tak dá všechno vycraftit. Tak tady to ještě nějak předěláme. Dáme tam tohle. Jo. Tak to se mi líbí a tady ještě udělám tady tu věc, že to mě tady hrozně štve. Nějaký, jsem mám se po ruce. Ne. Takhle. A ty jsi neotevřel proč? Dobře, otvírají se oba. Tak, ještě tebe si dekompučím. Tady zadělám. Tak, teď to uděláme nějak tu cestu. A to bude vypadat. A následovně. Ta bude výst takhle. Ou. Ježde, tak tohle není moc bezpečný. Tak. To je hrozně rychlej kompáč, ty vlastně nic nemůžu vykopat. Jo, došlo mi ty schody, tak já si ještě udělám schody. Tak já jsem si, teď mi došlo, že jsem si šel vzal nějak málo. Podcenil jsem néter. Tak. Tak. Tak, teď tady kolem toho to bude vypadat tak následovně. Teď tady bude určitě někde oheň. Ale nebyl. Já se taky prohodím. Ček to, co bych sem dal ještě takhle tohle. A místo tady těch schodů dal tyhle ty. Jak to vypadalo? Jo, to nechám takhle, ještě tady jen to tady nechám takhle, už to také hraničí. Jsem přesně čekal. Oh. Šmejde, kde seš? Hej, pigmene, padej mi ze střechy. Tak ty, takhle, au. Díky, že mi to tady bude hořet, díky. Dobrý design. Budeš střílet? Jo, taky do tebe střelím.
Ale že vás to baví, kde seš? Ty šmejde. Dobráčko mi střílet nebudeš. Kdo je z koho? Jo, pum. Sakra. Bum, umři. Umři! Jsi šmejde. Blbej gást. Gáste, nemám tě rád. Kde je další gást? Překážíte. Děláte si ze mě srandu? Děláš si ze mě srandu? Plečku? Zadělám to po jedné, už měli druhej. Pokud si mám flákl do pigmena, to by nebylo dobrý. Další gást? Jděte se už vycpat. Aspoň, že nevím, kde je. Pigmene, prosím tě, popojdeš? Popojdi. A já si tak měl, kudy vede ta cesta, já si to vede tudy. Já jsem tam většinou chodil, protože já to tady také provedu tam. Slyším někde toho. Toho slajma. Netarskýho. Mně asi nevystačí ty bloky, takže já si je budu natěžit, ale tím vás zatěžovat nebudu, protože to je jenom těžení. A v tomhle díle si chci věnovat hlavně designu. Než nějakému nudnému těžení. Zatím si asi prokopuji tuhle tu horu. Jo, takže už mi asi došlo definitivně. Takže já se s váma na chvilku rozloučím a budu zpátky, až ty budu být nějaký ten stack víc toho enderbriku. Tak já jsem tu, něco má jsem si natěžil, zjistil jsem polohu dalšího gásta, který po mně takhle střílí. Jelikož on je tamhle. Teda byl tam, nevím kam se přemístil, a mi to jedno. Můžeme pokračovat ve stavení, já si tady to přehodím. Ještě bych doufal, že mi to vystačí. Tak, pojď ke mně další steku. Já tamhle ten gást. Vedle. Umřeš. Sakra. Umřeš. Pojď blíž a umřeš. Gaste, umři. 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 Došly mi šípy. Což je docela problém. Co vlastně je těch pigmenů? Takže jak já teď udělám, teď to tady zatočím, když udělám tak, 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 tak. A teď to budu muset nějak pak skopat dolů. Teď nevím, z jakého to dělám bloku, jestli to dělám ze... A myslím, že z těch nether schodů. Jo, nether schody, teď jsem to nedodělal.
nebo mi to zničilo gás, teď nevím. A tohle je Nether schody, a to ale proměním, budu tam tyhle ty schody, protože tady ty solesčí na tady tu cestu. Tak pojď běž. Tak. To potřebuju. A už půjdeme o jednu níž. Nebo respektive o dvě. Pojď ke mně. Tak. Tak. Tak, tak. Tak, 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 tak. Tak, tak, tak. Nahradíme. A teď už to jen dovíst tam. Že to bude tak. Takhle. Tak. Teď zase 1, 2, 3, 4. Tak, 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 tak. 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 A teď to půjde dolů. To bude asi docela problém, že nemám schody. Já se podívám, dodělám si schody a podívám se, kolik natáčíme, hnedka budu zpátky. Tak jo, jsem tu. A já se dívám, máme nějak 26 minut. Takže to udělám na party. Jakože to bude, tadyhle to bude design netheru 1/2. Tak to bude pak design net, au, co to bylo? Aha. To bude design netheru 2/2. Takže já se s váma pro tenhle díl loučím a běž, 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 tak. A pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like a pojďte odběr, takže čus.